Rozmanitost nás spojuje, tak se jmenuje projekt Vsetínské Masarykovy knihovny a Turčianské knižnice v Martině, který tento měsíc končí. Jeho cílem bylo znovu obnovit československé vazby v oblasti kultury. Je teď velká pravda, že děti na Slovensku celkem češtině jakž takž rozumí, ale u nás děti slovensky přestávají rozumět. A i proto vlastně ten fond mikroprojektu podporuje různé projekty, které by tady tenhle ten problém řešili. Projekt se realizoval na obou stranách hranice, jeho rozpočet byl 19 000 eur. Proběhlo celkem 15 různých aktivit, jako například československé čtení na Dolním náměstí nebo výměny knihovníků. Potom to byla setkání se spisovateli, různé besedy na téma česká proza a poezie, kterou prezentoval Jakub Chrobák a Pavel Kotrla na Slovensku. Zase naopak my jsme tady měli slovenské literární autory. Velkým přínosem byla možnost nákupu literatury, která se částečně pořizovala i pro slovenské čtenáře. Půjčovalo se to, co by cirkulační soubory tam, ale mohli jsme koupit i knížky o Slovensku, slovenských autorů pro Vsetínskou knihovnu. Dalším takovým benefitem bylo zpracování metodiky, protože naší silnou stránkou je práce se seniory a mohli jsme teda z peněz československého projektu zpracovat metodiku práce se seniory v knihovnách. Zkušenosti z projektu si účastníci vyměňovali na závěrečné konferenci obou knihoven. Mluvilo se zde také o popularitě českých knih. Na Slovensku a vůbec v Martině je velký záujem o české knihy s tím, že česká literatura se čítá úplně jako slovenská. Súčasťou projektu boli dva výmenné súbory, které nám Vsetínská knižnica požičala a v podstatě během 5 mesiacov nám nějakých 190 knih, které jsme získali jako výmenný súbor, urobilo okolo 500 výpožičiek. Projekt Rozmanitost nás spojuje se realizoval od září roku 2011. Poslední akce se uskuteční v závěru letošních prázdnin, kdy se bude číst československy dobrodružná literatura.